Město Hradec Králové připravuje spolu s farmaceutickou fakultou Univerzity Karlovy rekonstrukci objektu Pajkrova Flošna, kde by mělo vzniknout studentské centrum. V pátek 2. října se konalo setkání s ostatními vysokými školami v Hradci Králové, kde se zúčastněné vysoké školy shodly na prospěšnosti uvedeného projektu. Pajkrova Flošna je známá budova v městě Hradec Králové, ale bohužel známá tím, že chátrá. A chátrá už víc než 100 let, možná chátrá téměř 200 let. A my bychom ji velmi rádi opravili a udělali z ní centrum pro setkávání vysokoškolských studentů, pedagogů, vzájemná setkávání a podobně. Prostě chtěli bychom to místo oživit a chtěli bychom mu, i když je to možná paradox, protože to byl vojenský prostor, tak bychom mu chtěli vrátit život. Nyní se začne připravovat projektová dokumentace a dohody partnerských subjektů. Hlavními partnery by mělo být statutární město Hradec Králové a Univerzita Karlova. Tak moje časové představy jsou takové, že když jsem o tom začal uvažovat v roce 2012, tak teď už by to mělo dávno být hotové. Ale život samozřejmě je složitý, takže moje představy jsou takové, že by se to možná mohlo podařit v nějakém projektovacím období ITI do roku 2025-2026.